Ach, ty jsi úžasná. Mám ve slovníku na tisíce výrazů, když říct ti smím své vyznání. Ahoj, všechny zdravím. Celé moje působení v divadle ve studiu Y je o swingu. Slyšel jsem, že během druhé světové války swing cloumal celým světem. No a protože jsem slyšel jména Fritz Weiss a Ghetto Swingers, tak jsem se zeptal kamaráda, aby mi to trošku víc objasnil a vysvětlil. Pojďte. Prosím tebe, slyšel jsem jméno Fritz Weiss a taky jsem slyšel jméno kapely Ghetto Swingers. No, A mě by zajímalo, jak ono to vlastně celý bylo. fotr byl mladý a chodil potom Terezíně po náměstí a zaslech občas swing. A to byla právě ta kapela, o který ty mluvíš. 12členná byli Ghetto Swingers a jeden z těch klarinetistů byl Fritz Weiss. Málo kdo se na ten koncert dostal, ale oni to slyšeli zvenku. A moje máma, která byla už hezká holka v Terezíně, chodila na rande s tím mladším bráchou Fritze Weisse. Takže o těch lidech jsem slyšel celý svůj život. Ale abys tomu mohl líp porozumět, jak jsem ti přines nějaký materiály. Super. MP3 fotrovo interview. Děkuju. A jeho první knížka o Terezíně, 7 povídek, podle který natočil později film Transport z ráje. Já to poctivě nastuduju a když se bavíme o tom swingu, tak my dneska v Y večer hrajeme takový swingový představení a teď běžím na zkoušku. Bezva. Nechceš si jít podívat se mnou? No strašně rád. Jo? No absolutně. Já čekám dál. Noc a den. Noc a den. Kdy se čas zastavil. Kdy se věčnosti rovná pouhá vteřina těchto chvil. Nechte se přemlouvat. Šup, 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 šup. Šláp, šláp, štěno, šláp, šláp, štěno, šláp, šláp, výborně. Vyskočím, poskočím, šláp, šláp, čum, čum, čum. Tíč, vyskočím, poskočím, vyskočím, poskočím, vyskočím, poskočím. A teď to nakombinujeme. A raz, dva, tři, a šláp, šláp, týdidim, týdidim, šláp, šláp, jádada, týdidim. Tak co líbilo? Kamaráde, to bylo nádherný, ty jsi ohromnej. Celý mokrej, prosím tě. Trošku, lehce. Nazdar Pepi, jsem rád, že jsi přišel. Čau, Peciku. Honzo, teda to bylo super. Roztancoval si celý divadlo. Kluci, prostě oba senzační. Hele, vy dva se znáte? My se známe hodně dobře, on mě sem bere do divadla občas. Víš, že on je úžasný historik. No tak on je, ale pozor, na to, co tebe zajímá, není lepší člověk než on. Fritz Weiss, Ghetto Swingers? No tak vím o tom docela dost a Jo. jestli chceš, tak můžu ti udělat přednášku, nebo... Super. Kluci, Známe tě s do tím. Terezína. To je Tak pojedeme do Terezína, ne? No, jedem. A vezmete mi sebou, kluci. Vezmeme tě, ale naše pátrání musíme začít v Praze. Hele, kamaráde, tady jsme teď v Muzeu hudby, abys tomu rozuměl. A ukážou ti starý gramofony a starý desky, autentický. Dobrý den. Ahoj, Michale. Ahoj. Hele, Honzo, prosím dobrý tě, den. Dobrý den. prosím tě. Honzu strašně zajímá předválečný swing. No a zejména Tanec. by mě zajímal klarinetista, aranžér Fritz Weiss. Víme něco? Něco málo bychom určitě tady našli, například v kontextu orchestru Emila Ludvíka. Podívej.
Michale, co teda byste nám o tom Fritzkovi Weissovi mohl říct? Co víte? No, víme, že byl multiinstrumentalista. Co to znamená? On určitě uměl na trubku, na piano i na klarinet a hrál v orchestru slavném Emila Ludvíka, který vlastně hrál swingovou a taneční hudbu, podobně jako orchestry Karla Vlacha nebo Osvobozeného divadla. A máš tady něco? Třeba nějaký Ano, máme. desky? Pojďme si je klidně poslechnout. A ty desky tady máte a vy nám něco pustíte, že jo? Přesně tak. Honzo, já jsem objevil tady ohromnou věc, člověče. Ten Emil Ludvík měl taky hot quintet, nejen velký orchestr, a zřejmě ten Fritz Weiss, když jel do Terezína, tak si na to vzpomněl a udělal si Fritz Weiss quintet. Tady tyhle ty desky, to už je taky asi vzácnost, ne? To se nedá sehnat vůbec. Dá, jsou gramobazary. Jsou sběratelé, ale myslím si, že i jako v antikvariátech, jo, v různých gramobazarech byste ještě na ně narazili. Lednu je maj pro dva lidi, kteří si náleží, co na počasí jim záleží. Pro ně pouze maj je v kalendáři. Pouští je ráj pro dvě srdce, která se setkají. Srdce je na lásku čekají a ta neznají, Srdce je mladá, se mají ráda. I k tomu tuší, kdy do duší se mráz vkrádá. Krásný. Můžu se ještě na něco zeptat? To zastavit? Jo. Srdce zaklou. Hele, mě by ještě zajímala možná jedna věc. Ano. Vy jste odborník přes desky, že jo? Spíš, no. Dá se To říct. mě můžu si takhle říct? Určitě. To mě řekněte, že ty opatrný. desky vlastně, Ano. ty oproti všem různým možným jiným nosičům, ty jsou vlastně nesmrtelný, ne? Kolik těch desek zhruba tak tenhle orchestr toho Ludvíka jako natočilo? Údajně jich natočil přes 50 snímků v poměrně krátkém časovém období v letech 1940 až 1943, takže v těžkém období protektorátu, ale víme, že vznikly a byly velice oblíbené. Petře, my jsme v Holešovicích, proč? Jsme před sálem Domovina, nebo před kulturním zařízením Domovina, kde byl hospodský sál, kino, taneční sál Ano. a taky nahrávací studio. Nahrávací studio. Ty chceš říct, že tady nahrával orchestr Emila Ludvíka? Přesně tak, za války tady nahrával No. a byl tady taky náš hrdina Fritzek Weiss. Aha, a ty chceš říct, že orchestr Emila Ludvíka s Fritzem Weissem tady byli. Přesně tak, nahrávali tady na podzim 41, ale Fritz Weiss už by tady být neměl. Ale byl tu. A jak to víme? No, víme to z fotografie, která se dochovala, kde je celý ten orchestr. Aha.
a ty členové mají na sobě černé fraky, protože se evidentně fotili na propagační materiály. A jediný Fricek tam je v bílé košili. Proč? No, protože už jako žid měl povinnost nosit žlutou hvězdu na svém saku, takže on, kdyby se vyfotil, samozřejmě jednak ta žlutá hvězda bylo pro něj ponižující. Jasně. A kdyby se vyfotil s tou žlutou hvězdou, tak by vlastně se sám usvědčoval, že je v místě, kde být jako žid Že neměl. porušil zákon. Máme ty nahrávky odsud? No, nahrávky máme. Sice oficiálně tam Fricek uvedený není, ale po válce v časopisu Jazz vyšla diskografie Ludvíka orchestru, ze které víme, že Fritz Weiss skutečně tady hraje nejenom na klarinet a saxofon, ale dokonce v jedné skladbě i na klavír. Teď jsme na Praze 7, nedaleko Štrosmajerova náměstí a představ si, Honzo, teď jsme před domem, ve kterém bydlel Fritz Weiss. Tady on žil šťastně, ve 20 letech, mladý nadějný hudebník a přímo odsud jel do koncentračního tábora? Přímo odsud ne. Židé museli za války opustit tyto moderní byty do malých nevyhovujících bytů, kde žilo několik rodin pohromadě a odtud byli potom později deportováni do Terezína nebo dalších táborů. Já jsem byl v Českém muzeu hudby a nastudoval jsem si, že byl výborný aranžér a aranžoval především pro slavný orchestr Emila Ludvíka, Emila Ludvíka. A ty tady máš pro mě nějakou zajímavou záležitost, Já mám pro tebe speciální aranži, která Ano. vznikla v Terezíně. V Terezíně. On mohl dělat takovýhle aranže v Terezíně a posílat to do světa. To asi těžko. Poslat takovou aranži zpět do Prahy nebylo jednoduché. Musel se do toho zapojit některý z terezínských četníků, který tím samozřejmě riskoval. A taky v Praze se musel do toho někdo zapojit, kdo to předal dál. Hele kamarádi, co mě tady napadá, tak to byl senzační muzikant a zmizel. Není po něm nic, ani relief nějaký, ani žádná připomínka. Já si tady dovedu představit nějakou připomínku. Co si myslíte o tom? No, my o tom Já uvažujeme. myslím, že by to něco chtělo. Přemýšlíme o tom, že bychom tady na chodník před dům, kde žil, dali Stolperstein. Stolperstein. Co to je? Němčina. Jako Stolpern, to znamená zakopnout, to si ještě pamatuju z Jasně. němčiny, ale Stolperstein nevím. Ale to jsou takový malý zlatý kameny, dlažky, No. který připomínají jména lidí, kteří žili na místech, na který už se nikdy nevrátili. Aha. To by byl on, mohl by být támhle, nebo támhle. Hele, děcka, já si myslím, že to je skvělý nápad. Proč jsme na lodi, prosím tě? No kamaráde, protože předválečný život, když žil ten náš hrdina, tak pulzoval kulturou. Tady se hrálo, kde se mohlo, včetně na lodích. Tady to žilo v Praze, viď? A nejenže- A neříkej mi, že se tady i hrálo a tančilo. Hráli swing, tančili na to a ty lodníci říkají, to je blbý, protože ty lodě se prohejbají. Je to Protože možné? tady bylo tolik tanečníků a bylo to tak populární, že normálně ty lodníci měli problém s tím. A nesměli se naklonit na jednu stranu, protože ta loď by se převrátila To je zajímavý. a nějaký nasranej kapitán hodil bicí soupravu do Vltavy. Nekecej, fakt? Jo, to se stalo. To je hustý. Hele, prosím tě, ale dneska jsem pro tebe připravil setkání se 2 expertama hudebníma. Ano. Jazzový publicista a Ondra Havelka, jazzman. Ondru Havelku miluju samozřejmě, na toho se těším. Tak oni na tebe budou čekat Dobře, a pak pro tebe mám malý dáreček. 3 CDčka toho našeho Fritzka Weisse. Navzdory osudu Harlem volá Emil Ludvík a na tomhle ti chci ukázat strašně zajímavou věc. Protože když se podíváš na data těch písniček, ano. tak to máš raný rok 41, Ano. únor, březen 41 a poslední koncert 7. listopadu 41. A o 1 měsíc později už Fritz Weiss hrál v Terezíně v Pestrým večeru. Čili to je jeho poslední aranž a hudba v Praze před Terezínem.
Papi, jak se vlastně ten Fricek naučil na všechny ty nástroje hrát? On chodil někam do školy, nebo jak to bylo? No, určitě do školy chodil, ale já o tom dost nevím. Ovšem, jsme ve věku postmoderní inteligence, umělé inteligence, co nám řekne ona? Potvora. Bedřich Fritz Weiss neměl typické konzervatorní vzdělání. Není žádné formálně doložené studium na konzervatoři nebo akademii. Jeho profesní růst vyplýval z raného samoučení, talentu. V raných 30. letech hrál v kvintetu na International English Grammar School v Praze. Po uzavření škol v roce 1939 se začal živit jako profesionální hudebník. Hrál v halově orchestru s názvem Swing Rhythm a později jako první trumpetista a aranžér pod vedením Emila Ludvíka. Spolupracoval také s Karlem Vlachem. Vrcholem jeho krátké kariéry byla nejslavnější protektorátní píseň Ach, ty jsi úžasná, která vznikla v dílně autora Leopolda Korbaře v kapele Karla Vlacha. Existuje také domněnka, že aranžoval filmovou hudbu slavného filmu Hotel Modrá hvězda. Pro svůj rasový původ často měnil jména nebo pracoval v anonymitě, takže jeho rozsáhlou tvorbu, množství partitur dnes nelze ani vyčíslit, ani dohledat. Jeho zásluhy o českou taneční hudbu jsou zcela mimořádné. My se nacházíme v Lucerna Music Baru a já se chci zeptat na jednu věc. Mohl tady náš hrdina Fritz Weiss hrát? Vzhledem k tomu, že to byl jeden z největších sálů v Praze, Lucerna velká i malá, teď jsme v malý, že jo, tak určitě tady hrál. V Praze se hrálo všude možně. Jazz se hrál v kavárnách, ve všech, většinou už neexistují, ale to myslím, že to i za té války bylo hodně obsažný. Jak vlastně Němci ovlivnili tady tu hudbu u nás? No tak to je problém k tomu, jak se totality chovají k věcem, kterým nerozumějí, které jim připadají cizí, stejně jako komunisti jim vadil, protože když tomu nerozuměli, tak to bylo podezřelý. My jsme právě teď v divadle ABC a tady se ta naše hudba, kterou milujeme, taky hrála kdysi, že jo? No jasně, tady hrál samozřejmě především orchestr Jaroslava Ježka, tedy orchestr Osvobozeného divadla. Ale jinak vlastně taková nejznámější scéna byl Lucerna Bar, že jo, tam hrál Erá Dvorský se svým bandem, ale když třeba občas přijeli do Prahy nějaký americký bandy, tak většinou vystupovali v Lucerna Baru, jo. A pak samozřejmě to byla kavárna Vltava, kavárna Lloyd, kde hrál teda Karel Vlach se svou kapelou. Právě třeba ten orchestr Gramoklubu měl tu premiéru v sále Unitárie. První skutečně reálný big bandový pokus byl orchestr Gramoklubu, který měl premiéru v roce 1935. Takže vlastně se dá říct, že i během těch 30. let i ty renomované orchestry, jako byl třeba Dvorský, nebo Malina, nebo Sláva Ema Nováček, prostě hráli takový, nebo Ježek, samozřejmě se svým Osvobozeným divadlem, hráli takový český pokus o jazz. U jazzu a swingu se mluví o synkopách. Co to teda vlastně je? Synkopa se samozřejmě objevila už v ragtimeu, že jo? Ale to frázování, ten způsob frázování se lišil, jo? A já vždycky jako říkám, že úplně nejjednodušší pochopení toho rozdílu mezi tím 20letním jazzem a tím 30letním a 40letním swingem je v tom chápání rytmiky, jo? Prostě rytmika v jazzu ve 20. letech jela na první a třetí, jo? A jako ten bas teda, myslím bas jel na první a třetí a přiznávka byla prostě na druhou a čtvrtou. Kdežto ve swingu to začalo tepat na všechny čtyři. Ten Fritz Weiss, fakt musím říct, že byl první, kdo to jako opravdu pochopil, kdo pochopil to frázování, kdo pochopil vlastně ten aranžerský styl, tu strukturu, jo. A vlastně musím říct, že ty aranže, který dělal pro orchestr Emila Ludvíka, jsou vlastně fakt dobrý, akorát jsou vlastně lepší než ty samotné tituly, jo. Já jsem rád, že jste na toho Fritze Weisse narazil. No tak mě samozřejmě o něm vyprávěl Jirka Traxler, pro něho myslím dokonce
dokonce i pro něho, chci říct, psal nějaký aranže. On psal pro Dvorského, že jo, Běhounkovi písničky aranžoval. Hlavně na začátku války, kdy vlastně nesměl už veřejně vystupovat, tak se v podstatě živil tím aranžováním, jo. A oni, ty kluci, ty jeho prostě souputníci, když on byl mladší než Traxler nebo Běhounek, tak věděli, že je fakt dobrý, jo. Takže mu rádi vlastně ty svý tituly svěřovali. Ale samozřejmě nejlíp vyznívají ty aranže pro orchestr Emila Ludvíka. A tam se dá říci, že ten orchestr Emila Ludvíka v podstatě vedl. Že vedl i zkoušky a dokonce postupoval takovým způsobem velmi, řekl bych, profesionálním, že dělal dělenky, takzvaný, jak my říkáme, čili dělené zkoušky, saxofonové sekce, žesťové sekce, rytmiky a tak dále. On v tom koncentračním táboře byl ve spojení s těmi pražskými muzikanty přes nějakého, já nevím, kdo to byl, nějaký četník prostě český, který prostě mu dodával tituly, prostě napsaný jako písničky, že a on je aranžoval a dával mu to a ten to vozil do Prahy, jo. Čili vlastně Emil Ludvík hrál jeho aranže, možná, že i jiný orchestry, který Fritz Weiss psal v koncentráku. Jedna z těch jeho slavných aranží je aranž na Moravcovu píseň Čekání, což jsem ani nevěděl, že to je Fritz Weiss. A to hrál Karel Vlach. A to je teda fakt úžasná věc. Ta nahrávka, když jsem to slyšel poprvé, tak jsem byl přesvědčen, že to je americký band. Údajně říkali Fritzkovi Weissovi Benny Goodman z Terezína. Kdo byl vlastně Benny Goodman? Benny Goodman byl židovský muzikant z New Yorku, který vlastně už začal jako mladý kluk hrát s 20letníma kapelama na konci 20. let, ale do jisté míry ten Benny Goodman měl vlastně dvojí zásluhu. Jednak, že hrál skvěle, postavil skvělý band a zároveň vlastně šířil slávu téhletý muziky do celé Ameriky. On byl brilantní klarinetista, ale jako byl taky velice přísný, exaktní kapelník. Na každém tom CDčku a všude nás obklopuje písnička Mořská nemoc. No tak to je samozřejmě jedna z těch velmi dobrých Fritzových aranžmá. Zpívala to Vincíková. Vincíková teda moc jako neswingovala, ale ta nahrávka je pěkná, no, ale musím teda říct, že vlastně to hlavní téma fakt docela hezky šlape a je to to je dobrý, to je fakt dobrý, to je povedený. Pak samozřejmě je otázka, jak to hrála ta kapela, to už bylo horší, no, ale aranž jsem skvělá. Hele, tady Praha Bubny, shromaždiště všech Židů v Praze, odjezd do Terezína. Tady odsaď. Tady odsaď. 50 000 lidí odsaď odjelo do Terezína, už se nikdy nevrátili do svých rodných měst. Mám se v Terezíně velice dobře. Nic mi zde nechybí. Es geht mir sehr gut in Theresienstadt. Es fehlt mir gar nichts. I'm all right in Theresienstadt. I don't miss anything. Ahoj. Nazdar, kamaráde. Nazdar. Čau, ahoj Šary. Ahoj, Honzo. Čau Petře. Ahoj Honzo. Ahoj. Prosím tě, Honzo, doktorka Míša Vidláková, rozená Laušerová, byla tady v Terezíně celou válku. Jeden z posledních svědků. Rád vás poznávám, dobrý den, těší mě. Dobrý den. A skvělej klarinetista, saxofonista Radek Žitný. Honzo, těší mě. Prosím tě, mám pro tebe další úkol. Nejlepší kniha svýho druhu. Tlustá, kdo ji napsal? Tamhle stojí ten člověk, Petr Koura. Není lepší kniha od swingu za druhý světový války. Tak já se do ní rovnou podívám, vidím, že tady mám nějakou záložku. No samozřejmě, aby si mohl studovat. A to jsou ty kluci z toho orchestru, jo? No částečně, to je takový 2/3, protože těch men je ještě víc, těch lidí bylo hodně
a to byli lidi, kteří milovali tuhlentu muziku. Super. Víte, stojíme tady před kostelem. To byl jediný dům, kde nikdo nebydlel. A tamhle ta písmena, o kterých si myslíte, že je to letopočet psaný římskými číslicemi, nepak. To znamená něco úplně jiného. To totiž znamená Makes, Daiges, Cores, Victoria. Makes, to jsou rány. Daiges, potíže. Cores, to je jidiš starosti. Ale co přijde nakonec? Victoria. Vítězství. Vítězství. Tak Honzíku, tady stojíme před bývalou kavárnou, kde ty Ghetto Swingers hráli. A jak to víš, že tady hráli? Slyšel jsem to od mýho táty a od mámy. To bude asi pravda. Ale Míša tady byla. Slyšela jsi někdy tu muziku? No tak když jsem šla kolem kavárny, tak jsem ji samozřejmě slyšela, ale vevnitř jsem jako dítě nebyla a táta taky ne, protože celý den pracoval. Máma to těžko, protože ona pracovala jako vychovatelka na směny, takže asi se tam taky nedostala. Míšo, a to si takhle Židé mohli normálně jako jít do kavárny na kafičko? No tak to těžko, protože na to musel mít každý poukázku. Na všechno musela být poukázka. Na kavárnu zrovna tak, jako když si chtěl člověk nechat vyprat prádlo, opravit boty, nebo když si chtěl cokoliv nechat udělat, musel mít poukázku. A i na kulturu veškerou. Jaká byla ta káva? No to ty vlastně nemůžeš vidět, protože jsi byla malý dítě, veď? No ta káva, to samozřejmě pravá káva tady nebyla. To bylo všechno jenom ersatz kafe. Co znamená ersatz kafe? No náhražková. Náhražka, jasně. Asi nejspíš ze žaludů. Hele, prosím tě, Míšo, a v té knize jsem viděl, Honzík to uvidí, že tvůj táta Jiří Lauscher, že i na těch půdách občas pracoval a jednu z těch fotografií těch Ghetto Swingerů vynes nebo zařídil, že ji máme. Někde ji našel asi. A kde? No to našel tenkrát, když po válce pracoval v dokumentační akci. A tam zpracovávali veškeré dokumenty, které tady v Terezíně byly nalezeny. Míša nerada stojí, tak já ji vemu do kavárny. Půjdeme do kavárny na chvilku, odpočineme si. Ty se můžeš jít mrknout na nějakou půdu. Tak já se půjdu podívat na půdu. Kterou ti ukážou naši historici a uvidíme se za chvíli. Ale nechceš jít takhle? Jo. Pojď, pojď, cestu. Každý den a každičkou noc potká mě ta chvíle. Dostávám snad mozkou nemoc, se mnou je to velmi zlé. My jsme sice v Terezíně, ale na takovém neúplně hezkém dvorečku. Já jsem čekal dřevěný baráčky, kde budou palandy, koncentrační tábor s ostnatým drátem, tak jak to vidím ve filmu. No, tak to jsou klasické koncentrační tábory, ale Terezín byl průchozí tábor, nebo také židovské ghetto. Nacisté tady shromažďovali Židy předtím, než je poslali na východ a tam je vraždili. Takže vybrali si tohle město, protože byly tady hradby, bylo to posádkové město, byly tady ubytovací kapacity a dobře se to hlídalo. No. Řeknu vám, to je teda pěkně hnusná půda. A tady oni teda bydleli. Tady bydlel náš Fritz Weiss? Tady bydlel Fritzek Weiss v tomhle domě. Aha. Přímo tady na té půdě, to nevím. Na půdě možná určitou dobu taky bydlel, protože my si myslíme, že sem dávali mladí lidi. Jo, přímo jako nahoru. Víme, kolik třeba přímo v tomhle domě bydlelo Židů?
Napřed tady bydlelo zhruba 170 lidí, ale potom v roce 1943 máme záznamy, že tady bydlelo až 250 lidí. 250 lidí v tomhle domě. Třeba tady na té Jak to půdě. třeba měli se záchodama? No na těch 250 lidí tady prý bylo 5 záchodů. To je bomba teda. Tady by se mi bydlet nechtělo. Když se člověk pozorně podívá, tak tady najde pozůstatky potom po těch původních obyvatelích. Jo, tady ty hřebíky, myslíš? Myslím, že ty hřebíky jsou původní a ten zbytek toho kartonu si tam někdo patrně připevnil, aby si tady udělal soukromí. Je to barevná látka, kterou byl obalený trám a která potom asi dále zase rozdělovala jednotlivé prostory na půdě. Tohle je takový hodně speciální místo. Já jsem teda poznal akorát komín. Je to tak, Je to tak. To je komín a v zimě u něj byla dost velká rvačkovo místo, protože tady bylo teplo. No a tady, to je taky zajímavý, to asi bude z té doby, to je taková nějaká mansarda nebo takový patro. To tak, domníváme se, že je to opravdu z té doby, protože na půdě tady bydlelo nejméně třeba 15-30 lidí, možná i více. Troufám si tvrdit, že tady na půdě se i zpívalo a možná i tančilo. Umíš tančit? Trochu. Jive? Ne, druhou nohu, tohle dozadu. Šláp, týdam, tádadam. Takže myslíš, že i tohle oni tady tančili? Já myslím, že určitě. Jo. Radovali se taky? Radosti asi moc nebylo, ale vlastně ta kultura těm terezínským vězňům strašně pomáhala v tom přežití. Jazz byl sice pro nacisty zvrhlá a degenerovaná židonegerská hudba, ale když zjistili, že jí může posloužit v Terezíně, tak ho tolerovali a pak vyžadovali pro zneužití v propagandě. Každý den a každičkou noc potká mě ta chvíle. Dostávám snad mořskou nemoc, se mnou je to velmi zlé. Nahoru a zase dolů swing mě začne houpat. Když tančíme my dva spolu, mořskou nemoc máme snad. Swing mě na svých vlnách v ruce houpá. Radko, ty vlastně hraješ na stejné nástroje jako Fritz Weiss. Ano. Mimochodem, v té kapele bylo víc muzikantů, pojďme si je připomenout. Kohn, Gokes, Vogel, Tausig, Weiss, Vodňanský, Donde, viď? Libeňský, Netl, Goldschmidt a Schumann. A nezapomeňme na lídra Martina Romana. Aha, vidíš, a ten tady není v té knížce. No, protože to byl lídr, který fungoval pod tímhletím jménem, jako protože byl důležitější než ten. Aha, já jsem myslel, že Fritz Weiss byl lídr. No, Fritz Weiss byl hlavně aranžér a hlavně perfektní hráč. Prosím tě, a čím se vlastně tahle kapela vyznačovala, nebo v čem byla tak specifická? Specifická byla hlavně v tom, že swingovala, proto swingers, takže hráli jiným stylem, než bylo obvykle, hráli takzvaně americky. Radku, prosím tě, kde se právě teď nacházíme? Jsme v Terezíně v prostoru takzvaných Sudetských kasáren. Sudetských kasáren. A proč jsme tady? Co se tady stalo? No tady údajně podle vzpomínek Fritzek Weiss hrával buď pro radost, nebo si cvičil. Hele, a víme konkrétně kde? Těžko říct, ale můžeme se zkusit podívat, kde by se to hodilo. Kdyby to hezky znělo, viď? Tak pojď. Tak v těchto prostorech někde na takzvaném Větrném dvoře se podle jedné z dochovaných vzpomínek Fritz Weiss loučil s těmi, kteří odcházeli na smrt do transportu. Údajně měl stát na nějaké káře a hrát jim na rozloučenou na klarinet slavnou Gershwinovu Rapsodii v modrém.
Honzíku, tady jsme u řeky Ohře, ta se vlejvá do Labe. Ale je to strašně smutný místo. Smutný? Smutný. Teď je to tady krásný. No, kamaráde, tady mi vyprávěla moje máma, že stála kousek odsaď a byla v lidském řetězu, který si podával urny. 22 000 uren a sypali je do té řeky. A mezi nimi museli být i Frickovi příbuzní. I moje. To bylo přes všechny příkazy a zákazy nespalovat lidi, nechat je mít hrob, nějakou úctu. Tak to beru, tak to je smutný místo. Hele, Honziku, vidím, že jsi přivez tu knihu, co jsem ti dal, no co Co napsal tvůj táta? No jasně. A já jsem tě vzal sem do kina, kde se ukazuje lživý nacistický film, který ukazuje, jak se Židům dařilo dobře. To nebyla pravda, ale. To absolutní lež. A podle té knihy natočil Zbyněk Brnich Transport z ráje, hraný film, který je skutečný, ačkoliv tam hraje jeden jediný Žid, který byl v koncentrácích. Pojď se podívat do kina a porovnej si oba ty filmy. Tak jo. A tady uvidíme tu propagandu. Hele, mrkni tady na těch šancích, člověče, ty lidi běhají, radujou se ze života, užívají sluníčko. Teď je to podvod. No to je právě ta síla té lži. A ten film se nikdy nemohl uvést v Německu, protože by si ty Němci řekli, podívej, jak se těm Židům dobře daří a my máme celý Německo rozbombardovaný. Je, hele, Fricek. Vidíš to? Tady je Frickova kapela. Harmonika Lederer, bicí Werfel a Fricek. No a ten kameraman, to byl zřejmě SS kameraman, který to točil na 35. A tady je druhý film, natočený na 16 a máš tady celý kvintet. Harmonika Lederer, housle Sattler, basa Libenský, bicí Werfel a Fricek. No tadyhle ty šance, to bylo jediné místo, kam jsme chodili tak trošku, abychom měli pocit přírody, abychom měli rozhled do dálky. Ovšem věděli jsme, dál to nejde, ale dívali jsme se a někde z některého místa šancí bylo vidět na Říp. A oni, ti naši vychovatelé v dětském domově, byli hodně takoví čeští Židé, ale také mnozí opravdu čeští vlastenci. Ostatně moji rodiče taky milovali Masaryka a tak, vzpomínali na první republiku. No a symbol toho češství byl Říp. A když jsme takhle v dálce potom viděli někde Říp, tak jsme prostě měli pocit, ano, tam je domov, až bude po válce,
tak si tam jednou taky vyšlápnem. Nacházíme se v budově bývalé komandatury SS, tedy v místě, kde sídlili důstojníci gestapa, kteří hlídali terezínský tábor. A těm se asi moc nelíbilo, že tady Židi hrajou swing, že mají svůj big band, Ghetto Swingers, co? No, na první pohled by se tak mohlo zdát, ale my víme, že i mezi těmito lidmi byli fanoušci swingové hudby. Fakt? Třeba v létě 1944, když skončilo natáčení propagandistického filmu o Terezíně, tak na komandaturu byl pozván jejich kapelník Martin Roman. No a velitel SS mu nabídl tykání, taky mu dal spoustu jídla, cigarety a pochválil ho, jak skvěle hráli v americkém Tak se chovali lidsky a byli Tím bych se nebyl úplně jistý. Možná to bylo za to, že vystoupili v tom filmu. Pojď, já ti ukážu, jak se chovali lidsky. Tak tady byly sklepy, Je to tady strašidelný, bacha na hlavu. které sloužily jako vězení. Podívej, člověče. A představ si, že tohle vězení bylo jen ob jeden dům od té kavárny, kde hrával Fritzek Weiss. To znamená, že tu jeho hudbu tady bylo slyšet. A kdo ji slyšel? SSáci nahoře a vězňové tady dole. A jednu z těch písniček si můj fotr zapamatoval a zpíval si ji celý život. Byl tu zavřený asi týden a tak zjistili, jak na cestě trýznějí Židy, kteří jsou do sebe zamilovaní. Tak je pověsili v jedný z těch malých cel tadyhle. Mrkneme na ně. Je pověsili jeden vedle druhého. Zvedni ruce. No. Takhle je pověsili jeden vedle druhého na jeden týden. Nedávali jim jíst, nenechali je chodit na hajzl a poslali je nejbližším transportem do vyhlazovacího tábora. Tak abys věděl, že se chovali lidsky. Lidsky, veď. Pojď se podívat do těch jiných cel. Tak ukaž. Hele, a vězení, vidíš to, jo? Občas si viděl, anebo si neviděl světlo. Pojď. Největší nepřátelé Němců byli ale malíři, kteří tajně malovali, co viděli. Na rozdíl od těch muzikantů, jako byl Fritz Weiss a jeho kvintet, ty hráli veřejně veselou muziku, aby tím pomohli sobě i druhým přežít danou situaci. Ale malíři, ty byli nepřijatelní svědkové a taky Němci zavírali a některý z nich, který odhalili, posílali na Malou pevnost. Terezín se skládal ze dvou pevností. Jedna byla velká, to bylo ghetto pro Židy, Ano. tranzitní tábor, 160 000 lidí. Ano. A tohle byla malá pevnost, takzvaná, což bylo mučení největšího druhu v protektorátu Čechy a Morava. Tady bylo 30 000 lidí, z nich bylo asi 1500 Židů, kteří sem byli poslaní za trest z toho getta. Hele Honzo, tak tohle to je šibenice. Šibenice na malé pevnosti. Terezínská šibenice. Tady končili lidi. Hele, a co ten náš swingman, ten Weiss? Tak ten se sem naštěstí nedostal, protože těm Němcům se líbila ta veselá muzika, kterou on hrál. On jim dělal radost. A ty swingmeni, přesně tak. Ale dostali se sem, i když ne na tu šibenici, pomocníci terezínských malířů, který malovali obrázky podle toho, co viděli, a to považovali nacisti za takzvanou nepřátelskou propagandu. A rozdrtili jim prsty třeba, aby už nikdy nemohli malovat nebo pomáhat. Tak jdeme dál. Já jsem si na ceduli přečetl, že tady se střílelo. Tady byla popravčí četa. No, nejen popravčí četa. Tady byla popravčí zeď, jo, a tamhle střelnice, ze který stříleli na lidi, kteří se vzepřeli příkazům, nebo sabotovali, nebo se jim nějak zprotivili těm Němcům. A tam jsou 3 takový kříže. Co to znamená?
No to znamená, že nemohla být popravčí četa z jednoho člověka, z jednoho vojáka, ale minimálně ze 3, Proč? aby se rozměnil pocit viny mezi nimi, aby ten jeden si nemyslel, že on je ten vrah. To je děsivý, oni to měli vymyšlený úplně dokonale. Geniálně, kamaráde. Organizačně, psychologicky, manažersky, vojensky, logisticky. Profesionální zabijáci. To byly průmyslový vrazy. Tohle není zrovna útulný pokojíček, dřevěný, vošklivý postele. Kolik tady bylo lidí? Na začátku války 20, na konci 90. To byli ty malíři a jejich pomocníci. 1 latrína. A 1 umyvadlo pro 90 lidí. Also jetzt rennen und den Sauhaufen gründlich durchsucht. Verstanden? Tady byl koncertní sál. Tady koncertní sál? Tady bylo terezínské ghetto, protože v tom pevnostním městě nebylo moc koncertních sálů a tak se musela kultura dělat tady v Sokolovně. Takže tady Židé hráli swing? Nejenom swing, byly tady koncerty vážné hudby, byla tady divadelní představení a také jedna akce, při které hráli Ghetto Swingers. Známe jeden příběh a bylo to právě natáčení nacistického propagandistického filmu, kdy i Ghetto Swingers se museli této akce zúčastnit. Povinně? Povinně. Jasně. Hráli a přišli další tanečníci a měli za úkol tančit a roztančit celý sál. Mělo to být v americkém stylu, takže americký swing, který nacisté pronásledovali, tak najednou měl tady vlastně propuknout jaksi v plné míře. Najednou se jim to hodilo. Najednou se jim to hodilo. Se vidělo, že se tady mají lidi dobře. Pro propagandistické kamery, ale nedopadlo to dobře, protože trhla sametní bouře, rozrazila ta okna. Hudebníci přestali hrát, kameraman přestal natáčet. Byl to takový tanec nad propastí. Honzo, tebe jsem sem přitáhnul proč? Protože to je takový vagón, do kterého ty Židi byli nacpaný v těch transportech a většinou ten vagón byl to poslední, co ty, který přežili, viděli. Do takového vagónu 28. září 44, když mu bylo 25 let, na svý narozeniny nastoupil Fritz Weiss a jeho táta. Přímo na svý narozeniny? Na svý narozeniny, 25 let, což znamenalo Osvětim Březinka. Konec. Ve stejném transportu byla i většina toho bandu, těch ghetto swingerů a můj fotr Arnošt. Tam je německý doktor, zřejmě Mengele, rozdělil schopný práce otrocký a ty, který byli určený k vyhlazení, což byl jeho táta. Čili on je rozdělil a ten Fritzek byl měl tak blízko ke svému tátovi, že poprosil toho německého doktora, jestli by mohl jít s tátou. A ten doktor ho vzal a poslal ho na tu takzvaně nesprávnou stranu do plynové komory, takže ten Fritzek nepřežil. A jak se to podařilo Míše, že přežil? No, my jsme měli tak úžasnou kliku. Táta tím, že byl tesař, tak byl dlouho chráněn, protože je potřebovali na práci. Mně z toho Terezína zůstala třeba hračka, kterou jsem si vzala na cestu.
Tu hračku mi udělal tatínek k 5. narozeninám ještě v Praze. Táta byl kožešník, ale když ho vyhozili z práce jako technického vedoucího, potom pracoval jako nekvalifikovaný dělník v dřevařské dílně. Dala si mu jméno nějaký? No, jmenuje se Pluto. Pluto. A právě ten nás zachránil vlastně v Terezíně, ale když jsme přišli, tak velká část našeho transportu měla jít v nejbližší době zase dál. Ale vybírali ty, které potřebují v Terezíně. A když táta se rozmýšlel, tak se rozhodl pro řemeslníka. Jasně. To byla jedna z věcí školy terezínské. Myslet prakticky a přemýšlet. Tu harmoniku jsem dostala v Terezíně k 7. narozeninám. Táta mi to opatřil, ale jak? Přece nemůže jít do obchodu a něco koupit. Jasně. Tak vyměnil chleba za harmoniku. A umíš na to A hrát? já jsem se na ní naučila jako 7letá posluchu hrát. My jsme v tom dětském domově hodně zpívali, měli jsme i svou hymnu. Krásná slova měla ta hymna. Jaká? Ty a já a my se máme rádi. Ty a já a my jsme kamarádi. V Terezíně jsme se potkali, v nouzi ruce jsme si podali. A ty a já, my nezapomenem. To byla naše hymna. Zajímavý byl osud dalších členů Ghetto Swingers, protože se většině z nich podařilo díky jejich hudbě přežít nacistické koncentráky. Pojďme uctít jejich památku malou rekonstrukcí jejich kapely jako vzpomínku na ně. Petře, pojď mi prosím tě představit jednotlivé členy kapely a hlavně mi řekni, koho představují z Ghetto Swingers. Tak tohle je Radek Žitný a stejně jako Fritzek Weiss ovládá hru na saxofon a klarinet. Tak tohle je Dominik Renč, taky náš kamarád ze Studia Y, a ten představuje koho? Představuje Martina Romana, což byl klavírista a dirigent celého orchestru, ale ne od začátku. Původně dirigentem byl Fritzek Weiss, ale když se dozvěděli ty čeští swingaři, že do Terezína přijel Martin Roman, který byl už známou osobností německého swingu, tak ho požádali, aby je vedl, protože byl velice zkušený. Přežil. A tohle je kdo? Je to Honza Nohá a představuje hráče na bicí, který se jmenoval Koko Schumann. Vidíme ho tady na snímku. Koko Schumann, to je hrozně zvláštní jméno. On se jmenoval Heinz, ale říkal si Koko. To je František Uhlíř a představuje ghetto swingera, který se jmenoval Jiří Tausek a hrál na kontrabas. Jiří Tausek. Přežil. Tohle je Krištof Mende, toho znám, to je můj kolega z Ypsilonky, ale koho tady představuje? A představuje Frantu Goldschmidta. Myslím, že je mu velice podobný. Byl to kytarista Ghetto Swingers, byl to protektorátní český Žid, pocházel z Prahy a po válce pak odešel do Spojených států. My jsme nepředstavili ještě zpěvačku. Ano, to je Sofia Lamoš. Sofia Lamoš, to je krásné jméno. A jak to bylo s těmi zpěvačkami v Ghetto Swingers? Mezi lety 1942 až 1944 se vystřídalo 5 zpěvaček u Ghetto Swingers. Jedna z prvních byla Zuzana Glázerová nebo taky Gabi Majslová. Potom přijeli další jako Motte Heller nebo Hannelo Rekon a nebo Jetty Kantor. Pojďme si říct něco o té scéně nebo o té kulise, co je tady za námi. To má nějaký symbol, nějaký smysl? Určitě patří to do Terezína, protože je to z dětské opery Bundibár, která byla uvedena v terezínském ghettu. A v téhle opeře hrál v souboru Fritzek Weiss na klarinet. Tyhle ty koleje stavěl můj fotr, protože to byla
taková výhybka, která vedla z těch Bohušovic až sem, aby mohli ty ženy odvážet úplně do prdele nejdál. Oni se tady postavili prostě přímo k těmto účelům. Dokonce chtěli tady postavit i plynovou komoru, kdyby vyhrávali válku, ale to se jim nikdy nepovedlo. Ale důležitý je, že to vedlo do ulice, která se jmenuje Dlouhá, to je tamhle ta. 650! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9! Už nikdy jako ovce! Už nikdy jako ovce! Anschluss 26 bis 30, 26 až 30. 29 a 30. Pojďme vzdát hold těm, kteří tančili nad propastí a spadli do ní. Ti už tančit nemohou. My ano a tím je oslavíme. Každý den a každičkou noc potká mě ta chvíle. Dostávám snad mořskou nemoc, se mnou je to velmi zlé. Nahoru a zase dolů svět mě začne houpat. Když tančíme my dva spolu, mořskou nemoc máme snad. Swing mě na svých vlnách prudce houbá. Hlava třeští, teplota mi stoupá. A když z toho mořskou nemoc mívám, je marná pomoc, svět se houpá se mnou. Dostávám vždy mořskou nemoc hlavu svou. Zmámenou, mám po jednou. Držím holky, držím batůžek. Pomalu, hezky. Pátral jsem po Fritzovi Weissovi a Ghetto Swingers a na něco jsem přišel. Náš hrdina sice zemřel se svým otcem v koncentračním táboře, ale něco po něm zůstalo. Hudba a jeho kouzelné aranže. Hudba je totiž nesmrtelná. Náš smutný příběh tak končí docela vesele. Míšo, teď ti něco pustím. Podávno vím, to přece řeč jasná, víc nemluvím. Já nejsem schopen říci slovo jediné, když tebe vidím, je rázem srdce mé. Když s tebou býti smím, víc nemluvím.
váš omezení.